Tak a vidíte u další epizody pro YouTube, stream pokračuje normálně tak, jak je, dole jsou vidět komentáře, dívá se můj moderátor a jeden divák už je Kuma. No. Třetí úroveň, předpokládám, že tady budou ty samý. Kromě toho, že předtím tady nebyl slyšet koho, nemůžu se přepnout. Zkusím tady pár věcí jen tak, jsem předtím neskusil. Nedovolí mi to. Já jsem neskusil před tím krumpáčem to použít na tohle, to taky k tomu. Ano, není ten diamant, ano, to mě nějaký napadlo. Hej, jo, když použije diamant, tak si s ním pohazuje. To je docela vtipný. Můžu zkusit ještě nějaký jiný věci, zkusím znova. A zdraví nemám plný. To je blbý. Jenom zkusím teďkom jednou, jestli to má ty samé věci, nebo jestli to je něco nového, protože to je de facto třetí úroveň. Beru to jako, že je to stejný. Se si poklepával na hlavičku. Guma hraje evidentně se mnou. Jinak platí, prosím, žádný... A, dovolil nám jídovnic. Žádný spoilery, takže aby mi to někdo četl od návodu, pokud o to nepožádám, tak nechci. Jo, musím to odkliknit, tak. Ebnon CU. Ebnon CU. Ty trhení. Já ten návod nemám, to je dobře, když tak jak se mnou můžeš klidně hrát, jako pokud ho nemáš, ale pokud by mi to někdo vyptala z návodu, tak by mě to štvalo, to bych si mohl zahrát. Tak a tady zatím už je to problém. Za mě, když se to nebude. Dívá se do toho a čeká evidentně na diamant. Jo, tady už to začíná být docela problematicky. Je to tu docela dost, co se dá dělat. Mimochodem, tady tenhle ten válečník je jedině, kdo dokáže líst. Flákni kytičku. A ona kousla jeho. Mí si ťukají na hlavičku. Zakouzlit na kytičku. Jej! Dá se vylíst nahoru. Skříci je naši. Může něco použít, jenom si pohazuje s diamantem. Tady jsou nějaký dvě věci. Já nemám čas na tvůj návod, dělám vlastní. chci bojovníka. Víš, mu jednu fláknout. Bojovník je někdo, může takhle líst, co já vím. Ty jsi zvedl a měl furt rozplátnou hlavu. Dobrý. Můžu fláknout do něčeho jiného tady? Nenasere ho to nic, lepka. Dobře. Předpokládám, že mu může vrazit tady do toho, ale on i ostatní nemůžou líst, nebo jo? Můžeš líst? Dostaneš se nahoru? Jo, tady nemůžu líst, ale nemůžeš plhat. Tady jsou nějaké věci. Já chci vyzkoušet všechno, ale nechce dolů. Pojď dolů, hajzle. Pojď dolů! A jejda. Jsem dosek. No hurá. Jsem Seleko, jsem taky mutant, tady knížka, která se evidentně dá použít. Co se stane, když do ní vpláknu v momentě, kdy je tady pod ní? To by mohlo být taky vtipný. Potenciálně to poslední, co udělají. Tady je, tady překáží tady za mnou. Já vím, já ji můžu zhodit dolů tím, že je ní vpláknu, a mě chci mít pod tím tu ránu. Přemýšlím, jak se zbavit ty druhý kytky. Zkusím kouzlo. A mám pozor, aby. Všichni chcípli? Vysrali se na to? Jo. Takže znovu. Čaruj tu kytku, to už jsem udělal. Můžu fláknout do dveří, tak mimochodem. Můžu fláknout tady do něčeho.
nechám ho dojít, aby se tam zase někde neto. Takže tady to kytku očarovat. Myslím, že nemůžu jít dolů. Dobrý už. Tady je to strašně problematicky, jak klikám a nic se neděje, nehnou se z místa. Nemůže diamant. Já mu ale nechci dát, já chci zhodit tady kytku. Nic se nevím proč, ale chci zhodit. Jako myslím, že neumíš plat, zkusím takhle. Takže. Tady to vytáhnou, tady to zkusím praštit. Zahrává takovou správnou logiku. To se jim moc nepovedlo. Dokonce tady je ten popíchaný král. Jako. Tady ty věci, na to se nedá kliknout, dokonce jsem před ním zkoušel, jenom tady to a to je menu. Chci použít na ní pepř, řekl bych. Polož diamant. Vezmi pepř. Ale ten diamant zvaním šutra a dám mu šutra. To já vím, že jsem hrál diamant, takže ho nechci použít. Já hejbej se. Dobře, pojď dolů. Zase problém je ho chci dostat. Na většinu tady nereaguje. Tak, může to použít? Může. Uvidíme, co se stane. Nevším. Dobře. Tak tady zase položím. Bylo evidentně špatná nádoba. Čili tu kytku, ten kanál, vidíš, ten kanál se někomu mohl něco zkusit. Byla špatná. Evidentně je línej jako prase. Tak, musím jít dolů. Musím máčknout tady, pojď sem ty hovado. Musím použít ten kanál, co se s tím udělá. Tak, použít. Jaf! Teď už je spokojená? Jo, asi to musím tam nahoru. To je taky dobrá otázka. Jo, co jsem teď položil, no to tady klidně můžu. Může bojovník? Ty sem běž. Ty tady do toho zkus. Zapomeň zavřít. Díky. Matka si sem přišla vybírat stromeček. Tak, můžu opět to hrát. Nemůžu to zase změnit. Což mě docela štěch, chtěl jsem udělat šutr, ale to... ...kočarovat. To už není potřeba, je přežraná, aspoň doufám. Takže, ty pojď sem. Tu knížku. Musím ho zaplácat. Nahoru běž. Proč nejde nahoru? Tak, teď by ta kytka neměla to, když je nažraná, jo. A škoda, nezaplátil ho to. Tak, kdyby to stačilo otevřít, tu knížku. Aha, on po ní může vylíst nahoru, a teď mu může dát ten diamant. Počítáš tam, jo, protože on nemůže šplhat, on může jen líst po žebřících, ale nemůže šplhat, tak proto jsme to dělali, abychom ho tam dostali, teď je to teprve došlo. Prostě to likviduji, ono na tom jsou ještě nějaký dobroty, takže. Evidentně. Ten diamant jsem ale nechal dole. Selhání, ježiš, on se snaží dostat dolů přes tohle, to přes co tam nemůže. Sakra, označ se ty.
No fakt, on se snaží přes se dolů, to nemůže, takže musím tady napravo dát, on si sleze. Co na tom napsanýho? Nic zajímavého. Musím ho vzít, zase jít zpátky. Point. A použít. To by to bylo obrovka hotové, já se napiju kafe. Yep. Doufám, že jsme si nepotřebovali vzít tu nádobu, která teď momentálně visí ve vzduchu. Já jsem ji tam tak správně nechal. Budeme CD verzi, která by měla mít hudbu, přestože hudbu nějakou dobu neslyším. Předtím tam byla. Slyší někdo hudbu? Slyším akorát zvony. Heroide. Taková svačinka, Heroide. Není to špatný, že to taky napíšete a snažte se tam napsat jenom jeden do toho chatu, protože pak, že jo, nevím, bohužel toho moc nevidím, toho chatu. Tak aby měte to. A zdraví mi teda zůstává. El the wizard has asked us to bring back from the depths of the earth our rain's mushroom, arachnite's elixir, and the bug. In order to cure the king. No, já to budu překládat Monte až ve videích na YouTube, jako pod to. Já jsem nevěděl, že tady ta hra vůbec má nějaký text. Já nemůžu zároveň dělat titulky, to nejde. To je celkově nevidíš moc. No. Máš něco proti mým trocha dioptrým. Vidíš ty vole, já nemám brýle na sobě. Oh, tady je to pro mě takový složitější a máme strašně málo zdraví. To je zajímavé, že to zdraví dostává, to bych to pomalu mohl zresetovat. Já jsem myslel, že ty seš fuzi a že píše, že to nevidím, že je to vtím od fuzi, jo, pokud to tam bylo, tak se nepojde. Co je, to je nějaká breberka? Pojď sem, breberko. Co to čertuje? Maska. Teď to je podle mě první takový těžší, pokud to vzpomínám, já jsem to jednou viděl, já jsem to sám nedohrál nikdy, ale viděl jsem to. Co když tu masku změním? Bože, a já umřu. Dobře, to nebyl nejlepší nápad. Vždyť nejde nahoru, když to vyšlo může, pak se na to tam něco hází, nebo tak. Když do toho flak. Musím jít samozřejmě všechny špatné varianty, jak se to dělat nemá. Rozbil jsem zápěs. Vyška, že mám tak málo zdraví. A když dám loď. Takže. Druhé. Předuklám, že mi to neukládá životy. Jo, to už jsem slyšel, escape. Já to nemusím šít po druhý. Enter, mezerník, pravý levý tračítko. Nedovolí mi to přeskočit. Enter, mezerník, escape, levý tlačítko, pravý tlačítko. To ukládá životy, když je to tak na kódy? Jak to ukládá životy? To je blbý. Já jsem myslel, že ne, že si vždycky začnu úroveň. Ono to jako ukládá přímo v kódu, ne? Kde by to ukládalo? Když tu hru kompletně vypnu a zapnu, loží se to?
Protože já rád zkusím, to je na tomto největší sranda, zkoušet všechny ty varianty, jak se to dělat nemá. Aha, ten kód to generuje. Pozemě, mohli bychom sehnat kód pro tady tuhletu úroveň pro plný zdraví? Jestli můžeš, já nemám přístup do prohlížeče momentálně, to by zabíral moc RAM. Měl bych na to RAM. Musela by se mi šikl. Zakouzit na to nemůžu prašit, to je nějaká anténka nahoře. Můžu tu anténku vzít nebo do ní praštit? Pojď sem na. Anténka možná bude mít nějaký... No RAM mám 8 momentálně, ale teda že alokuje se jenom nějaký 3,2, protože mám 32-bitový systém, musím to pokoji. To za level 4, počkej. První byl ten u toho, druhý, třetí... Čtvrtý, pátý. Pátý to je. Jestli je to pro pátý, já jsem se teďkom nedíval na monitor, tak nevím, jestli jsi to napsal potom, co jsem řekl, že je to pátý nebo předtím. Zase, než to k němu dojde. To má určitý lak. Má to úžasný 2 GB RAM. Nemůžu to vzít, nemůžu do toho fláknout, možná to třeba zakouzit. Vážně, abych vyzkoušel všecko. Ne, špatná postava. No, dobře. FTVKFN. Co znamená, že to ukládají toto? Ježišmarje. Tak tohle by bylo přeskočitelné, ono to není přeskočitelný. Se staral Alči, jsem zkoušel všechno. Arachnides elixir and the bald plant in order to cure the king. Nejúžší, jak se začal namlouvat a pak jsem zjistil, že on to má dubbing. Jsem zapomněl, že vůbec tady ta hra má dubbing, protože předtím to byly jenom hlasy. Jo, děkuji moc. Bude se hodit i pro další úrovně, tady se když tak nech otevřený, jestli můžeš. Zakouzlit na anténku, co se stane. Vyjde o svým mumie, sežere ten zbytek. O, ano. Dobře, nic se nestalo. Je to na čas, evidentně. Jak to neustále sundává jim zdraví. A je po nás. Už na to seru, nikam nejdem, kašlem na to. O, hra se vyklíčovala. To bylo zajímavý. Znovu. Dobrý. Tak jak to dunguje? Nevím, jak to dunguje. Tak jak fungovaly staré hry. Každopádně, ten může nahoru. Ten může nahoru, ale ono je to sralo i přesto, že tam byli, takže by mě zajímalo. Tady je tahle ta věc. Ne! Zůstaň tady, přepnout. Tak. Jak já ho tam teď dostanu, dobrý. Můžu tam nechat projet tu mumii. Takže si začne fungovat teda na tamové na všechny tři narád, co jsou tady nahoře, protože předtím na to taky fungovala. To bude to docela problém. Je to na čas, takže já bych řekl, že se mám pak vrátit a použít to na toho. Snižuje. Projdu už kolem. Tě kousek. A, přežili to. Hehe. Tak to jsem zvěděl, že se to teď stane, protože nevím, jestli je hra na tohle to dělána. Protože já myslím, že to je ty fázy, jsme tady měli chcípnout.
že jsme se teda měli kumokus vrátit a tady tohle to použít. No to kouzlo ve správný čas, protože je to na načasování. Tak počkáme, co se stane, až ta mumie dojde. Já už padám. To z tu monte dlouho nezůstal. Jenom hodinku. Mě znamená, co se stane, když dojde takhle nakonec. Já nevím, jestli jsme se jim měli nějak zbavit nebo něco. Možná jsem to vyřešil jinak, než jsem to měl vyřešit. Co se stane, když dojde k tý obluce dámhle? A jde zpátky. Sakra. Tohle bude problém. Možná bych to měl otočit, že to už asi nestíhnu. Mohl by se utíkat? To už nestíhnu. Nemám rád věci na čas. Řekl si to jinak, nevěděl jsem to zajímavým způsobem. Co když si zkusím jednu fláknout, ty bude? No zkoušku to stojí pod... Případně to bude velice rychlej load. Mohl se půjdu podívat dolů, co dělá tamhle ta obludka ohyzná. No právě, já se to... Nebo já se budu snažit, aby to netrvalo už tak dlouho. Teď to přeruším, hrávku mimochodem.